I believe that President Trump is the one that's building this board of peace. He invited Israel, Prime Minister of Israel, to be a part of it, and he also invited President Putin, Russia, to be a member there. About removing the Czech embassy in Israel to Jerusalem. So is there any progress? K tomu, jak se staví, že členem této rady by mohlo být i Rusko. Tak já jenom mohu říci, že my zatím nebudeme nějak moc komentovat, protože skutečně oficiálně jsme zatím pozváni nebyli, tudíž nemáme ani možnost se nějak detailněji seznámit s textem té charty a tak dále. Pokud by se to v následujících třeba dnech nebo hodinách mělo změnit, tak k tomu určitě nějaké stanovisko dáme, ale zatím není co komentovat. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.